Juliane, vstávej, musíš do školy, dobrý ráno. Mami, já se nějak necítím dobře dneska. A co ti je, Juliane, jsi nemocný? No já myslím, že mám tu chameleonskou nemoc. Ta deka byla včera modrá, dneska je růžová. Juliane, ty máš teda nápady, takový simulant, ty jsi teda pěkný herec. Herec? No, to bych mohl zkusit. Teď se musím nachystat do školy. Tak umím pár obličejů. Jak to vypadá? Tak po ránu to teda není úplně nejlepší. Tak, Emi, co bys si dala na snídaní? Máš nějaký nápad? Kakao a cornflaky, ty barevný. Já chci taky cornflaky. Mami, můžeš mi vysvětlit, proč jsou tady ty cereálie tak barevný? No já myslím, že barví potravinovým barvivem. To jsem si mohla myslet. Juliane, co se děje? Juliane! O ne, já myslím, že mu zaskočilo. Rychle, bouchněte ho někdo za. O ne, on se dusí, masi. Teď spadl na židle. Juliane, vstávej! Já zavolám doktora, nebo sanitku. Mami, já myslím, že bychom ho měli oživit, nebo tak. A já mu dám dýchání z úst do úst. To bylo nechutný. Okamžitě se ode mě odlep, Emo. Počkejte chviličku. Ne, já myslím, že je všechno v pořádku, promiň. Ty jsi jenom dělal, jako že se dusíš? Víš, jak jsem se strašně vylekala? No, ale bylo to věrohodný nebo ne? Já, to je mi jedno, ale moc dobře nelíbáš teda. A prosím tě, nelíbám. Já se s tebou líbat nechci, ty jsi moje ségra. A ještě jsi mě pořádně zaslintala. Juliane, pojď sem, co se ti stalo? My jsme se hrozně lekli. Nic, mami, on jenom dělal, že se dusí a vůbec se nedusil, jenom to na nás nahrá. Co prosím? To jsi udělal, že se dusíš? Víš, jak jsem se hrozně vylekala? To přece nemůžeš udělat. No a nebyla jsi ta, kdo říkala, že jsem pořádný herec? Víte vy co? Mně to stačí, já jdu do školy. Mně to opravdu stačí, Juliane, já jsem se tak hrozně vylekala. Něco takového opravdu nemůžeš udělat. Nemůžeš dělat jako, že se dusíš? Já už jsem volala sanitku. Jo, Juliane, něco takového nemůžeš dělat. Mamka už skoro volala sanitku. No dobře, teda takovej stres hned po ránu. Snězte si ty cereálie, ale teď pořádně. No ale já přece jenom potřebuju feedback. Jaká byla ta scéna dusící se Julián? Juliane, to vůbec není vtipný, už toho nech. A potom musíš že uklidit celou kuchyň, celý se tady zablencal. Co se děje s Juliánem? On hrozně pláče. Juliane, co se s tebou děje? Stalo se ti něco? Něco s tvojí rodině? Steve, musím ti něco hroznýho říct. Co je, Juliane, já jsem tvůj nejlepší kamarád a pomůžu ti s čímkoliv, uklidni se, tak řekni, co se ti stalo. Tak, sedni si a co s tebou teda je? Já nevím, jak ti to mám říct, něco hroznýho jsem se dozvěděl. Moji rodiče nejsou moji opravdoví rodiče. Já jsem vlkodlák. Cože? Ty jsi vlkodlák? Když jsem tě objala, tak budu taky vlkodlák. Julián je vlkodlák? No já jsem si to vždycky myslela. Co se to se mnou děje? Je úplněk? Steve, odveď mě do bezpečí. Julián se mění ve vlkodláka. Co se to tady děje? Paní učitelko, rychle, utíkejte. Julián se mění ve vlkodláka. No tak já myslím, že je to nějaký špatný vtip. Steve, prosím tě, Julián, vůbec není žádný vlkodlak. No tak dobře, tak teda nejsem vlkodlak, ale jak se ti líbil můj herecký výkon? Julián, no to bylo skvělý a já jsem
ti to všechno uvěřil. No, ale teď si teda vedle tebe můžu sednout? Juliane, ty jsi Steve'a ale opravdu vyděsil, ale možná máš talent. Co kdyby jsi šel po škole do divadelního kroužku? Do divadelního kroužku? No, tak za pár let bych mohl být v Hollywoodu. Tak a teď už můžeme začít s vyučováním. A ty toho zatím ne, Juliane. Pane řediteli, chtěl jsem se na něco zeptat. Já jsem dneska nic neprovedl, ale o něco vás chci poprosit. Já bych chtěl do divadelního kroužku a mohl byste zavolat teda mojí mamce, že přijdu domů později? No jasně, Juliane, proč ne? No docela se to k tomu Juliánovi hodí, je to pěkný showman. Tak můžeme už začít, teď jsme tu jenom dva a normálně už nikdo nechodí. Ještě počkáme malou chviličku. Proč tu je tak málo žáků? Já jsem Julián Dvořák a já chci být herec. Jsem tady správně? Já jsem si to myslel. Julián Dvořák, vítej u nás v kroužku. Co tady děláš? Tebe tady nikdo nechce. Já tady mám právo být stejně jako kdokoliv jiný, kdo chce být herec. Tak děti, začneme. Romeo a Julie, hrajete tu divadelní hru? No tak, a já budu hrát hlavní roli. Romea. No dobrá, tak Romea máme a kdo bude Julie? No máme tu jenom chlapce, ale tak to nevadí. Juliane, co kdyby si byl Julie? Proč ne? Já už mám za sebou spoustu divadelních rolí. Vlkodlak, dusící se Julián, tak holku taky zvládnu. No to je skvělé, takže můžeme začít. A ty budeš hrát všechny ostatní. Tak, Julie, Juliane, tedy, tak tady ležíš a umíráš. Musíš tu tedy zůstat takhle ležet. A jako kdyby si usnul. No tak to je teda pěkně laučky, jestli to dělají herci, tak to zvládnu. Tak, Julie, a teď přijde Romeo a ty samozřejmě truhlíš. Ona je tvoje žena a teď jsi hrozně smutný, že zemřela. O, Julie, o, Julie, jak jsi krásná. Ty mi říkáš, že jsem krásný. Julie, prosím tě, přestaň se smát, mrtvoli se nesmějí. No já jsem nevěděl, že jsem krásný. A proč se na mě tak sápe? Julie, já bez tebe nemohu žít. Poslední polibek. No, tak Romeo je to opravdu v té hře. Ej, co děláš? Já se s tebou přece nebudu posingovat, to nemyslíš vážně. No já takhle nemůžu pracovat. To něco takového musí herci taky dělat. Nebojte, najdeme nějaké řešení. Já nebudu posinkovat mýho rivala a v žádném případě ani žádného jiného kluka. No a Julie je pryč. Romeo, neboj se, najdeme tobě jinou Julii. Já se taky nechci posinkovat.